Krásné slunné ráno, vážení přátelé, a pojďme na nějaký stručný přehled zpráv. Prezident Nové Guineje Embalo předal vzkaz ústní teď na návštěvě v Kyjevě prezidentu Zelenskému s tím, že mu sdělil, že Vladimír Putin je ochotný jednat, protože s ním mluvil v úterý v Moskvě, a na to Zelenský vzkázal, že jednat bude teprve poté, kdy bude respektována celistvost Ukrajiny a že nehodlá ustoupit ani opíť. Takže teďkom bude samozřejmě zimní zákopová válka, známe to z dokumentů z 41., jak to vypadá. Bude to úplně stejné, bude se prolévat nadále krev, bude se tam nadále zbrojit. Zbrojařské firmy ty mají žně, ty jsou nadšený, těm zisky rostou. No a my všichni ostatní se tak můžeme na to maximálně dívat, protože my s tím těžko něco uděláme. Další zpráva je z trhů, kdy odborníci říkají, že dočasné snížení plynu na burze, které je pod 100 euro dokonce, teď zhruba za nějakých 2380 korun za megawatt hodinu, tak v podstatě je to jenom dočasná záležitost a bude to opět nahoru. Tak já myslím, že ty výkyvy jsme všichni viděli od hlavně června, co se dělo. A spekulanti jsou spekulanti a vzhledem k tomu, jakým způsobem jsou embarga z jedné a z druhé strany, tak nás jako nečeká nic dobrého. Všimli jste si, přátelé, jak si zprivatizovali náš státní svátek, den státnosti vzniku Československé republiky roku 1918, 28. října. Co se teď děje? Toho pozvali, toho nepozvali, toho pozvali, ale nepřijde a podobně. Nepřijde přes poloviny vlády, jak je to vůbec možné, tak chodí do práce, je to jejich povinnost, jako tady přece nejde o to, jestli tam je Miloš Zeman, nebo Pepek Vyskoč, nebo Franta Vystrčil, tady jde prostě o to, že je to státní svátek a oni to mají prostě uznávat, tyhle ty věci, budou se předávat vyznamenání, je to významný den, každý si to vždycky užívá, já znám spoustu lidí, kteří tam byli a kteří jsou toho i součástí ohledně protokolu a je to něco úžasného a já vůbec prostě nechápu, co tady to má znamenat, jak si to vůbec ti politici mohou dovolit, jak si to vůbec mohou dovolit k nám jako k občanům, neúcta k vlasti, k zemi, ale vlastně, přátelé, čemu my se divíme nebo k čemu já se divím, no se není čemu divit, tak tu neúctu k vlasti a k vlastnímu národu vidíme každý den ze strany politické garnitury. Vážení přátelé, já vám přeji, abyste měli krásný a úspěšný den, aby se vám všem dařilo a brzy zase na viděnou.